koukej jít od slova! Trupalino! Tak čertu jezí! Tady jsem, pane! Kde jsi, kam jsi se poděl? Já jsem šel pro čistý dolíře, pane. Budeš něco chtít tu? Já se zeptám, pane. Tak sebou hoď, už bych si opravdu ráče lehnu. No, no, no. Hej, čistý, bude ještě něco chtít, no! Jo, to jsi schoval pro sebe, teda to nikomu nedá. Divadelní soubor z Jaroměře, Vrchlický, divadelní soubor Vrchlický, přivezl do Červeného Kostelce na přehlídku hru Karla Goldomyho Sluha dvou pánů. Mm-hmm. A já tu mám paní režisérku Evu Urbancovou a zeptáme se jí na pár věc. Teď jsme tady v bourání vaší krásné scény. Jak jste spokojená? Myslím, že v rámci možností je to dobrý. My jsme hovořili s diváky a ohlasy byly skvělé, tak určitě podle potlesku na otevřené scéně. Povedlo se hercům, samozřejmě drobné chybičky tam byly, ale ty jsou vždycky, protože je to prostě živý organismus a proto lidi chodí do divadla. Oni občas na tyhle ty chybičky drobné i čekají, jo. Ano. Si budeme povídat. Vy jste spolupracovali poměrně hodně let, nebo asi 5 let s hercem Janem Sklenářem. Ano. Nesete si něco s sebou z jeho práce vlastně do těch dalších vašich inscenací? Určitě, myslím si, že pan Sklenář Honzík nás toho dost naučil, co se týče nějaké ty režijní práce, i když sám vlastně v režii byl amatér, protože je to herec, ale i tak přece jenom věděl toho víc než my, takže jsme pár věcí zjistili, že děláme špatně, určitě děláme snad líp. A proto jste si vybrali také komedii dělat, protože já jsem viděla jednu, kterou jste právě dělali s Honzou. Tak, to jsme dělali Lakomce, ano. Ale pravdou je, že tuto hru já jsem měla vybranou ještě před Lakomcem, protože já tuto hru naprosto miluju. Já mám teda ráda veškerou tvorbu pana Goldonyho, protože ten člověk psal úžasné věci, má to nádherně propracovaný ten příběh, do nejmenšího detailu, prostě tam ho nenachytáte na ničem. A je to i divácky hodně vděčný. A je to divácky hodně vděčný. Myslím si, že v dnešní době o to víc, protože dneska starostí a trápení má každý dost a lidi se chtějí bavit. Takže váš soubor dramata příliš neuvádí? Úplně moc ne, i když teďka, pravda, na jaře zkoušíme drama. Pana Čapka, ne já, teda jiná kolegyně. A jakou? Matku. Matku přímo? Mhm. Matku přímo, ale jinak snažíme se spíš ty komedie. Děkuji moc za rozhovor, už vás nebudeme déle zdržovat a děkujeme za představení. Odchytili jsme tady diváky, divačku a diváky. Vy jste z Červeného Kostelce. Chodíte pravidelně na přehlídku? Nechodíme. A teď litujete. Tak, ano. Jo, bylo to krásný. Líbilo se vám to? První dojem. Bylo to super. Jo, zasmáli jste se. Takže je to váš žánr, takováhle komedie. Vy jste herec s velkým H. Jste výborný. Jste krásný chlap. Ten Trufalino, který je tím hlavním hybatelem dění, dostává se do šíleného stresu a v něm potom jedná.